Dobrý den, vítám vás u dalšího videa z cyklu Daňová evidence v kostce. A dnes bych si s vámi rád popovídal o, řekněme, účetních dokladech daňové evidenci. To účetně je v uvozovkách, možná se tomu trošičku divíte, ale jde o to, že daňová evidence zkrátka není účetnictví, takže sice spousta věcí je tam velmi podobná, skoro by se dalo říct i stejná, ale prostě čistokrevné účetnictví to není. Nicméně budeme se bavit o účetních dokladech pro zjednodušení. Já znovu připomenu, už jsme se o tom bavili mnohokrát, řeknete si, proč to pořád připomínám, v podstatě v každém videu, o čem ta daňová evidence je. Ta daňová evidence obsahuje údaje o příjmech a výdajích a o majetku a dluzích. A tady je potřeba si uvědomit, že majetkem jsou nejenom peněžní prostředky, to je asi jasné, ale majetkem jsou třeba také zásoby, třeba také dlouhodobý majetek, anebo pohledávky, právo na zaplacení od obchodního partnera. Dluhy se rozumí dluhy nebo chcete-li závazky vůči dodavatelům, vůči státu, řekněme třeba vůči sociálce, zdravotce, finančáku, závazky nebo dluhy vůči bance nebo vůči zaměstnancům. A je potřeba si uvědomit, že na každý takový pohyb majetku nebo dluhu musí existovat příslušný doklad. Dobrá zpráva je, a já už jsem to říkal před chvíličkou, že spousta věcí a spousta technik a postupů k účetním dokladům pro daňovou evidenci je vlastně stejná jako u klasických dokladů v normálním účetnictví, pokud to takhle mohu říct. Jaké jsou ty doklady k příjmům a výdajům peněz? Příjmy peněz se dokládají buď příjmovými pokladními doklady v případě, že se jedná o hotovostní příjmy, nebo bankovními výpisy v případě, že se jedná o bezhotovostní příjmy. Výdaje peněz se dokládají výdajovými pokladními doklady v případě hotovostních výdajů a nebo zase bankovními výpisy v případě bezhotovostních výdajů, protože na bankovním výpisu samozřejmě můžeme mít plus i minus. Pokud jde o pohledávky, o doklady k pohledávkám, mám na mysli zejména pohledávky z obchodních vztahů, z obchodního styku, chcete-li, čili vůči odběratelům, zákazníkům, tak ty doklady jsou různé při vzniku pohledávky a při úhradě pohledávky. Při vzniku pohledávky se většinou používá doklad, který se u nás tradičně jmenuje faktura vydaná nebo faktura odběratelská. Úhrada té pohledávky, když mi ten zákazník zaplatí, se dokládá buď tedy příjmovým pokladním dokladem, anebo bankovním výpisem. O tom jsme se bavili před chviličkou. Je dobré respektovat něco, čemu se říká systém předpis úhrada. Čili nejdříve vznikne pohledávka a mám na to papír, a potom je ta pohledávka zaplacena a mám na to také papír. Pokud doklad chcete-li. Pokud jeden z těch dokladů chybí, protože třeba vůbec nevznikl, tak je něco špatně. Drobná připomínka, v případě, že se bavíme o plátci DPH, tak ta vydaná faktura zpravidla plní i funkci daňového dokladu pro účely DPH. Pokud jde o doklady k závazkům, tak závazky nebo chcete-li dluhy, zejména máme mysli zase dluhy z obchodních vztahů, se zase dokládají dvěma doklady, protože i zde by měl existovat systém předpis úhrada, čili nejdříve musí vzniknout závazek vůči dodavateli. Tam se to řeší většinou dokladem, kterému se říká faktura došlá nebo přijatá, která mi nějakou formou přichází zvenčí od mého obchodního partnera. No a ta úhrada se dokládá zase tedy buď výdajovým pokladním dokladem v případě hotovostní úhrady a nebo bankovním výpisem v případě bezhotovostní úhrady. A zas platí, že ta faktura došla nebo přijatá většinou plní funkci i daňového dokladu pro účely DPH, pokud jsme plátci. Pokud jde o doklady k zásobám, tak tady je to celkem jednoduché. Ten pohyb zásob se eviduje buď nebo dokládá buď příjemkami, když zásoba přichází ke mně, chcete-li na sklad, a nebo výdejkami, v případě, že zásoba odchází ode mě ze skladu. Pokud jde o doklady ke mzdám, abychom postihli to nejpodstatnější, tak mzdy a jejich složky, včetně různých srážek, sociálního pojištění, zdravotního pojištění, v uvozovkách daně ze mzdy a tak dále, se dokládají něčím, čemu se říká buď třeba mzdové rekapitulace, to je
dost častý pojem, a nebo takový starší pojem, tomu se říká zúčtovací a výplatní listina. Tam jsou informace o všech vlastně složkách výpočtu mezd za naše zaměstnance. Příště bychom na tohleto téma navázali a řekli si něco o účetních knihách, zase je to v uvozovkách, v daňové evidenci, protože samozřejmě ty doklady se musí někam zapisovat. Takže to by bylo vše pro tohle video, kde jsme si popovídali tady, nebo si již připomněli základní informace k dokladům v daňové evidenci. Já doufám, že vás to zaujalo, že jste si připomněli nebo osvěžili nějaké znalosti nebo se dozvěděli něco nového. Pokud ano, určitě budu rád za like k tomuhle videu. Pokud neodebíráte kanál Praktické účetnictví, budu rád, když to napravíte a přihlásíte se k odběru. No a samozřejmě budu rád, když se podíváte na Instagram Praktické účetnictví. To bude vše pro dnešek, no a uvidíme se zase u nějakého dalšího videa z cyklu Daňová evidence v kostce.